U karlovarského vřídla se objevila 5,5 tuny vážící akumulační nádrž z nerezového plechu na 50 000 litrů minerální vody. Od firmy ze Sokolova ji za 1,8 milionů korun bez DPH objednala Správa přírodních a léčivých zdrojů a kolonád. Bude sloužit jako záložní řešení pro případ narušení rozvodu minerální vody do stávající podzemní akumulační nádrže. Demontuje se technologie v podzemí pod výtryskovou halou, to znamená, když to řeknu vulgárně, řežou se trubky, odstraňují se závěsy, odstraňují se armatury, běží pouze část separátorů, to znamená odstraňování plynu z vody a zabezpečuje se prostor tak, aby se mohla vytvořit krypta, o které jsme mluvili na zastupitelstvu, to znamená ochranný plášť na celou tu technologii. Po dohodě v pracovní skupině Vřídlo jsme se rozhodli, že tuto nádrž prozatím je umístíme venku, kdyby došlo k nevratné havárii v rámci oprav dole v podzemí, bude během 8-10 hodin vřídelní voda přepojena do této náhradní nádrže, tak, aby byla voda vřídelní čerpatelná do všech lázeňských domů, tak jak máme ve smlouvě s městem. Rekonstrukce vřídelní kolonády vyjde město zhruba na 28 milionů korun. Po provedení části stavebních prací v hale výstřiku Vřídla bude železná vana přemístěna do terénu a doplní tu stávající. Bourací práce by měly být hotové do začátku podzimu. Vrchní prostor kolonády projde opravou ve stávající podobě. S pokorou a s velkým přáním na srdci i na duši by jsem strašně rád, aby kompletní oprava technologií byla hotová do zahájení lázeňské sezony příštího roku. Rezervu si necháváme do příštího Mezinárodního filmového festivalu. Průběh rekonstrukce chce město monitorovat i pomocí webových kamer. Prioritou je nyní opravit havarijní stav kolonády a zachovat rozsah služeb dodávek minerální vody pro lázeňské domy.